Dobré odpoledne vám všem. Srdečně zdravím i bratra emeritního biskupa, bratra Staška Pěntaka. To je ten host, který jsme ještě čekali, o něm hovořil Lumír. Jsme rádi, že také dorazil, jako ten potulný farář ze starých časů, také s batohem a také s božím slovem, které nám zanedlouho, s kterým se bude sdílet. Já možná ještě na úvod řeknu něco k tomu tématu. Téma od lesního kostela k tolerančnímu. To tak zní možná jako fráze, ale když jsem se kdysi věnoval trošku víc podrobněji těm lesním kostelům, jich tady asi kolem 14, 13 v Beskydech, po té české i polské straně dnešní, tak mě zaujala taková jedna věc, že tam, kde byl takový velký živý lesní kostel, jako tady, tak tam o 100 let později často vznikl právě ten toleranční kostel. Například lesní kostel na Zokameniu pod Čantoriou. Tak to asi nebyla náhoda, že právě v Bystřici, nedaleko Nýtku, vznikl ten toleranční sbor. A nebo lesní kostel Košťouky v Lomné. A nedávno jsme dokonce objevili nový kostel v lese za Milíkovem, v údolí Střemře pod Kozubovou. A tam právě mezi těmi dvěmi kostely vznikl toleranční sbor a kostel v Návsi. No a tady máme nejbližší důkaz, lesní kostel Goduly a toleranční kostel v Komolní Hodce. Ty souvislosti nejsou určitě náhodné. Tady se tvořilo to jádro těch našich dnešních a pozdějších sborů. Díky Pánu Bohu za to. Já vás možná poprosím, abychom nyní povstali a já bych poprosil o takové 3 hlasité modlitby. Jednu tam z té dolní sekce, jednu tam z té sekce oddechováků a jednu tady z té, co mám po pravé ruce. Tak prosím někoho takové hlavní modlitby, hlasité modlitby. Chceme si poděkovat, Pane Jezu, za to tvoje błogosławieństwo, které můžeme odbírat až do dzisiejszego dnia i tu na tym miejscu. Chcemy Ci podziękować za tych przodków, za tych odważnych ludzi, którzy przychodzili tu na to miejsce, wychwalić, a wielbić Twoje święte imię. I my tak chcemy dzisiaj przez Słowo Twoje, przez śpiewaną pieśń, przez muzykę uwielbiać Ciebie samego, mocnego Pana i Boga naszego. Chwała Ci za wszystko, pobłogosław ten dzisiejszy program i te chwile tu nam wszystkim, bądź między nami. Amen. Amen. Pane Ježíši, taky děkujeme, že jsi nám daroval i to dnešní počasí k tomu, abychom mohli na tomto místě vzývat tvé jméno a chválit tebe za to, že jsme se dožili času svobody, kdy tvé Boží slovo můžeme bez překážek slyšet i zvěstovat. A tak jsme vděční za naše předky, kteří ti zůstali věrní v těch časech temná nesvobody. A tak tě prosím, abys nás učil těm pravdám a věrnosti, bychom i my ti zůstali věrní i v tomto čase. Amen. Amen. Drugý Pane, Tebe chceme byť vděční za čas lásky, který trvá, ale chceme byť vděční za čas svobody zjastovania Tvojho slova. Chceme byť vděční za všetkých předků, za to místce. A Pane, jsme si vděční, že i za tím, když na tom místě můžeme být zgromadzení jako všechny generace, od najstarších po najmladších. A Pane, dej, aby my využívali ten čas, který máme k tomu, aby my vyučili Tvoje slovo dali. Amen. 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 Zůstaneme prosím ještě chvíli stát. Já bych chtěl přečíst takové úvodní biblické slovo, text, který nás může vést i touto chvílí. A použiju tady tu naši toleranční Bibli, kterou tady máme schovanou a z které si vždycky čtu, když tady přijdu ve volných chvílích. Takže je tady stále tady na nás čeká, kdokoliv tady může přijít a půjčit si tu Bibli. Je dokonce i v jazyce německém a anglickém. Takže je to takový mezinárodní text. A budu číst z prvního listu Efeským, z první kapitoly, od verše 17. až 19. Efeským 1 od 17. verše. Prosím, aby vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, dal ducha moudrosti a zjevení, abyste ho poznali. A osvíceným vnitřním zrakem viděli, jaké naději vás povolal
jak bohaté a slavné je vaše dědictví v jeho svatém lidu a jak nesmírně veliký je ve své moci k nám, kteří věříme. Amen. Prosím, posaďme se a my se moc těšíme, že letos k nám zavítali i naši dechováci pod vedením bratra dirigenta Jurka a už bych jim dal teď prostor pro jejich první vystoupení. Moji milí, nejenom troubení jelenů, jak vidíte, jak ten jelen má zvednutý, bych řekl, ten takže i dechovka mohla teď odevzdat pánu čest. A my teď poprosíme na úvodní slovo bratra biskupa. On nám představí někdy možná i takovou situaci, která tu byla. A tak prosíme.
Drazí přátelé, když jdeme na nějaký úřad, tak se pořádně zamyslíme nad tím, co je nejdůležitější, abychom tam představili, abychom toto projednali. Vypráví se tady o jednom městečku v tom našem koutě republiky, že za císaře Pána usilovali o to, aby získali právo každou středu mít ve městě trh. A tak se vypravila delegace, jeli do Vídně a v císařské kanceláři jednali, až nakonec dostali k podpisu listinu, tu podepsali a prý, jak to přivezli zpátky, tak tam stálo, že se povoluje tomu a tomu městu, nechci to tady nějak připomínat hanlivě, že mohou mít každý týden středu. Čili ne ve středu trh, ale že každý týden, aby měli středu. Asi to je taková legenda, ale nám dobře znázorňuje to, jak je důležité, když jdeme k vyšší instanci, abychom pořádně zdůraznili a představili to, co chceme. Tady, co bylo čteno, apoštol Pavel předstupuje před nejvyšší instanci a říká, o co se modlí. Mohl mít na mysli spoustu různých záležitostí k projednání, k připomenutí, ale on říká Efeským, kde hodně vytrpěl a v tom sboru, který tam zakládal, určitě byli různí lidé a kvůli některých zřejmě také se mohl dostat do úzkých, do velice tísnivé situace, ale on na nic jiného nemyslí, jenom na to, aby Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy a ducha moudrosti, dal, abyste ho poznali za prvé a osvíceným vnitřním zrakem viděli, k jaké naději vám pověřil, představil, jak bohaté a slavné je vaše dědictví v jeho slavném lidu. K jaké naději vás povolal a jak bohaté a slavné je vaše dědictví v jeho svatém lidu. A jak nesmírně je veliký ve své moci k nám, kteří věříme. Čili nás povolal k tomu, abychom pamatovali na dědictví, které stojí za to, abychom o ně usilovali. Víte, někdy kvůli dědictví se lidé soudí a jsou to někdy jenom maličkosti, tretky. A víte, jak lidé si dovedou velmi, velmi střežit i duchovní dědictví. Prostě když napíše někdo nějakou knihu, tak dbá o to, aby do 70, teda on už potom ne, ale jeho rodina, do 70 let po jeho smrti, aby někdo necitoval bez uvedení jména jeho myšlenky nebo nepřivlastnil si nějaký vynález, nějakou tvorbu. Přátelé, apoštol Pavel tady mluví o tom nejvzácnějším dědictví. No, když jsem byl dneska v tom gutském kostele, tak jsem to tak prožíval, protože tam jsme chodívali do kostela, ještě když jsem byl chlapcem, jednou do komorní lhotky a jednou do gutu, jelikož tam byl dědeček, babička už byla u Pána a teta s rodinou. A tak když to bylo do gutu, to bylo snazší, protože to bylo blízko. Tam jsme zašli něco kolem půl hodiny cesty, ale tady to bylo velice náročné, protože bylo třeba nakrmit dobytek, podojit krávy
a pak se vypravit na tu víc jak hodinovou cestu do Komorní Lhotky. A rodiče měli delší nohy, dělali delší kroky, tak já jsem musel klusat skoro celý čas, abychom došli do Komorní Lhotky. Bylo to hodně náročné, ve 4 hodiny. Vstávali, všechno udělat, přijít tady a chodili rádi. A ti z Gutu, co chodili, než tam byl založený sbor, to mi už vyprávěli, pak už tam měli od roku 1950 svoje bohoslužby, tak šli tady pod Godulou, takovou zkratkou, to byly proudy na jitři bohoslužby, to jsme viděli skutečně, jak to šel proud lidí. A můj děda, který byl presbyterem tady v Komorní Lhotce, a v roce 1923 byl velice šťastný, že byl postaven kostel v Gutech, on tam dělal všechny kamenické práce, tak chodíval z Oldřichovické hranice pěšky až do Komorní Lhotky, než založili sbor v Gutech. Když jsem si to tak všechno promítal, tak jsem si říkal, když to byli také obyčejní lidé, hříšní lidé, ale jim o něco šlo. Pro ně víra v Ježíše Krista, slovo Boží, to byl velký poklad. Přátelé, my stojíme na místě, kde lidé ještě daleko více pro to obětovali. Pastorové, kteří přicházeli až ze Slovenska, museli jít velice utajeně. Číhala na ně nebezpečí. Jednoho, když zlapali, tak ho odsoudili k smrti, až potom bělští pánové usilovali o to, aby byl omilostněn. Ale to ne tady do Komorní Lhotky, někde jinde šel. A ti lidé, kteří tu přicházeli na bohoslužby, také byli vystaveni nebezpečí, že jim seberou všechen majetek, že jim vemou děti na převýchovu, protože když někdo vychovával v evangelické víře své děti, tak byl označen, ty děti byly označené za špatně vychované a byly různé další a další sankce. A oni přesto si cenili toto úžasné dědictví a jen co svítla svoboda, nebo takový paprsek svobody, to ještě nebyla úplná svoboda, jenom tolerance, tak založili tady sbor a zakladali další sbory. Máme svobodu, sestry a bratři. Ještě zopakuji ta slova apoštola Pavla. Prosím, aby vám Bůh, našeho Pana Ježíše Krista, Otec slávy, dal ducha moudrosti a slávy, abyste ho poznali. Když více a více poznáváme Pana Boha, tak ho budeme více milovat, budeme více připraveni jemu sloužit. Budeme více se držet té živé naděje, abyste ho poznali a osvíceným vnitřním zrakem viděli, k jaké naději vás povolal a jak bohaté a slavné dědictví je v jeho svatém lidu. Bohaté a slavné dědictví pro apoštola Pavla, ten měl kariéru jako vzdělanec, jako náboženský horlivec, kdyby se držel toho starého způsobu života, tak mohl stoupat velmi, velmi vysoko. Ne, on si váží to dědictví, které přijal v Ježíši Kristu. A apoštol Petr, který oba dva vlastně, i Pavel, i Petr, se stali mučedníky, položili svůj život pro toto dědictví. Apoštol Petr v prvním dopise píše, když oslavuje Pána Boha, že nám dal živou naději ve vzkříšení Pana Ježíše Krista, potom pokračuje dědictví
nehynoucí, neposkvrněné a nevadnoucí je připraveno pro vás v nebesích. Proto jsme tady proto chceme se povzbudit k rozhojňování toho dědictví a šíření v našem prostředí, aby ti lidé, kteří žijí bez naděje, mohli se radovat z toho úžasného pokladu, který máme. A symbolicky stezka z řeky tady je nazvána stezka pokladu. A jsou tam různé zastávky, různé poklady, jakýsi Ondrašův poklad a jiné poklady, a pěkná příroda. To všechno je možná užitečné, dobré, ale nic na světě nám nenahradí tento poklad. Díky Panu Bohu za to. Amen. Za malou chvíli budeme ještě zpívat společnou píseň našich provizorních zpěvníčků. Píseň On može, opět s dechovkou. A potom už tady pozvu našeho milého hosta, bratra Adaše Těšlara z Nýtku, který nám něco povypráví právě o tom jednom z těch tolerančních kostelů, který vzešel z toho jednoho také lesního kostela, a to je zejména ten kostel, myslím, v Bystřici, případně i o tom v Návsi, to už nechám možná na něm, ale teď poprosím už naše dechováky, aby nás doprovodili při společné písni. Bracia i siostry, tak przede wszystkim serdecznie dziękuję za zaproszenie. Żeście tak trochę znów skontaktowali tamten Zokamyń w Nytku, tu z Ligotką, bo tak to było i przed tymi wiekami, że a to się nie wyobrażam, jak to mogło być, jak nie mieli mobilów ani SMS-ek, a oni się domawiali, że tam Kajsik przyjdzie, ten wędrowny kaznodzieja, jak się wtedy nazywało, prediger, który posłuży nabożeństwu, a chyba to nie robił każdy ten leśny kościół osobno, ale domówili się, że jak już tu przyjdzie z tej Słowacji, że będzie w Nytku, potem będzie tu, potem będzie w Cisownicy albo tam na kościołkach. Także dobre, żeście też kogoś z Nytku zaś pozwali, żeby wam o tym poopowiadał. Ja tak wtedy się tak zamyślam nad tym, co to było, co utrzymało tę wiarę w tych czasach, kiedy te leśne kościoły fungowały tu na naszym terenie, że przez 100 roków, a 60 roków bez kościoła, bez możliwości się zgromadzać, ludzie tę wiarę ewangelicką utrzymali, a kiedy potem przyszła już na tolerancja, tak zakładali zbory, a w tych wioskach wszędzie było tyle ewangelików. My mieli tę totalitę komunistyczną, ale nie tak długo jak wtedy, a wiele ludzi odpadło od wiary. Czyli co to było, co udzierżało tych naszych przodków? Ja nie wiem, czyście tak już nad tym trochę rozmyślali,
A ja myślę, że prawie było to, co tu brat biskup o tym mówił, że ludzie żyli Biblią, że była reformacja, która przyniosła ludziom Biblię. A jak zaczęli czytać Boże Słowo, tak się przekonali o tej prawdzie, a to był ten płomień wiary, który rozgorął tu na naszych terenach i w tych rodzinach, a ludzie żyli Biblią. Też może i zasługę miał i ten władca, który tu był, temu, że on też przyjął Biblię. To był Wacław III Adam, książę cieszyński, który też uwierzył w Pana Jezusa. Biblię miał jako to najważniejsze w swoim życiu, a zrobił tu rewolucję w tym kraju. Wszystkie kościoły były ewangelickie, a wybudowało się tu w tych czasach 50 nowych, drewnianych kościołków, gdzie ludzie się zbierali, czytali Biblię, czytali Ewangelię, a to był ta podstawa tej wiary. Choć potem przyszła kontrareformacja, przyszło prześladowanie, to jednak w tych domach ta Biblia była, śpiewały się pieśni z Cytary Sanctorum, z kancjonału Trzanowskiego, a czytały się te kozania, a zbierali się w leśnych kościołach. Czyli były dwa wieki, XVI wiek, czyli XVI stolecie, jak było przebudzenie reformacji, a potem przyszedł XVII wiek. To była taka doba temna, o tym pisali pisarze, czyli przyszła kontrareformacja, a mówi się, że to było tu straszne, kiedy w tych czasach, kiedy te leśne kościoły funkcjonowały, ludzie, jednak tu były wojny, wojna 30-letnia, czyli wojska tu przechodziły różne, a ludzie umierali na różne epidemie, które ta wojna ze sobą niosła. Czyli ciężkie czasy, a po tych czasach przyszedł czas tolerancji. Czyli to tak w skrócie, aby my się dostali do tego okresu toleranczni, kiedy cesarz austriacki Józef II wydał patent tolerancyjny, czyli nie, że była już zupełna wolność, to tu brat biskup powiedział, ale przynajmniej była tolerowana ewangelicka wiara. Choć były różne utrudnienia, a musieli wciąż jeszcze tam się głosić na katolicką farę, ale już mieli po tym możliwość swoich zebrań, a tworzenia zborów. Czyli byłem poproszony o to, abych poopowiadał o tym, jak to było w Bystrzycy, czyli w tym miejscu, kaj na Zokamieniu się zbierali przez długie dziesięciolecia na tajne nabożeństwa, a tu w Ligotce też powstawały prawie w tych miejscowościach, gdzie ci ludzie chodzili do tych leśnych kościołów, powstawały tolerancyjne zbory. Czyli jest to 240 roków, czyli nie mamy może informacji o wszystkim, ale częściowo informacje mamy, temu, że na przykład u nas w Bystrzycy był taki kronikarz, a to był pastor, Karol Michejda, który spisał te dzieje w kronice Bystrzyckiego zboru. Pisał to 100 roków po tym, czyli już nie był tym świadkiem tego, bo się narodził już po tym czasie tolerancji, ale co słyszał od dziadków, od rodziców, tak to spisał w tej kronice i Pedyn cytował takie wyjątki z tej kroniki o wydaniu tego patentu tolerancyjnego. Czyli pisze tak: do Bystrzycy doszła wieść, że na podstawie patentu tolerancyjnego chcą budować domy modlitwy w Białej, Bielsku, Jaworzu i Willersdorfie. Gdy gospodarze od Mroza o tym ze sobą rozmawiali, jeden z nich, Jan Heczko, zwany Stary Janek, starosta omal na wszystkich gminach w gminie Weselach, rzucił myśl: czy byśmy też i my tu w Bystrzycy nie mogli wybudować domu modlitwy? Przyklasnął tej myśli gorąco inny Jan Heczko, zwany Kotasek, człowiek wielkiego znaczenia w gminie. Rzecz szybko się rozniosła i zyskała wielu zwolenników. Szczególnie się zaś nią zajął gorliwie i ją popierał Andrzej Mruzek, chałupnik,
z numeru 34. Wkrótce szukano porozumienia z sąsiednimi gminami i znaleziono gorliwe poparcie w Wędryni, Nytku i Karpętnej. Złączywszy się, podali prośbę do CK Gubernium o pozwolenie na budowę domu modlitwy i szkoły w Bystrzycy. Czyli tak jest to zapisane i chyba dość realistycznie, że tak się zebrali ci gospodarze tam na jakiś ich i to, co słyszeli, że jest patent, że można zakładać zbor, tak zaraz realizowali. Czyli musiała to być petycja duża, gdzie musiało się zgłosić albo 500 osób, albo 100 rodzin, czyli to musieli mieć taki dokument, niż posłali to do tego Urzędu Cesarskiego. A Urząd Cesarski w Opawie pozwolił 8 maja 1782 roku, czyli może pół roku po wydaniu tego patentu, jak się dowiedzieli o tym, pozwolił założyć zbór ewangelików w Bystrzycy, Wędryni, Nytku i Karpętnej. Później się dołączyły dalsze gminy: Koszarzyska, Łyżbice, Oldrzychowice i Tyra, czyli 8 gmin się dało do kupy i założyli zbór bystrzycki. Powstało jednak pytanie, gdzie znaleźć księdza. Miejscowych kandydatów pozbierała już szlachta, która organizowała zbory w Bielsku i Jaworzu. Pozostało więc szukać kandydatów na Słowacji. Gazdowie z Bystrzycy wysłali posłów do Bańskie Szczawnice, jeździli za robotą, za superintendentem Janem Czernianskim, którego tam znali z tych odwiedzin, czyli z tych podróży za pracą, a ten im polecił Andrzeja Paulini, nauczyciela w szkole ewangelickiej w Niżnej Ślanie, czyli to już jest tam blisko węgierskich granic. Kiedy im został przedstawiony w węgierskim ubraniu i z dużym wąsem, nie bardzo się im podobał. Ale po rozmowach przekonał ich o swoim miłym podejściem i szczerą wiarą. Tak więc po krótkim wahaniu i zmianie wizażu zadecydował, że razem ze swoją liczną rodziną przeprowadzi się do Bystrzycy. Ja tu mam jego fotografię, abyście widzieli, że już nie fotografia, to obraz, że już nie miał tego wąsa, musiał się tak trochę spańszczyć. A to mogę chyba posłać i tam pooglądajcie. To jest pierwszy pastor, który przyjechał do Bystrzycy. Znalazłem niedawno w archiwum zborowym list zapraszający tego Andrzeja Pauliniego, który wam zaprezentuję. Czyli tak wygląda ten list. Ma tu 2 pieczęcie gminne. Oryginał mamy tam w zborowym archiwum. Ja wam można przeczytam, co tu jest na tym napisane, abyście widzieli, jak w tym czasie się pisało, a jako to w ogóle ci gazdowie pouskładali, aby to ten ksiądz tam Kajsik przy madziarskich granicach mógł poczytać. A jako może nie będzie to ganz zrozumiałe, ale tak postaram się poczytać. Są dule podepsane 4 dziedziny, iż istotnie od wysoce wzacnego dwoistichodnego ojca duchownego a biskupa z głównego banskiego miasta Szczawnice, zauścieni za was owszem, wysoce uczennego a dwoistichodnego pana ojca duchownego, jak iż nam ich imieno a projmeni oznameno jest, to też Andreas Paulini, za pana faraża dostupici mamy. Aczkolwiek se nie widzimy, a nie znamy. A wszak jakoż to swego budúceho pana faraża wdzięcznym sercem wszechni mali i velici, chudí i bogaci uprymnie pozdrawujemy, a poniżanie prosimy, aby se dobrym a weselym sercem k nam ze swojej wlasti opoważyci raczyli, co sa tycze istego ich u nas wyżywieni, oto my pewne starani mamy, a u tej nadziei sme za was www.ch, to jest ten wysoce wzacny dwoistichodny, www.dch, z łaski Pana Boga, jak należy, a słuszy, zaopatrzyci powinny być i se zawazujemy.
Tito dva od nás vystrojení lidé takové naučání a poručení mají, aby VVVDCH vašim podle své nejvyšší vážnosti zaopatřití smejí. Na ostatek za to budeme Pana Boha všichni vzývali, aby jich všechny skrze svého svatého angela, jak někdy Abrahama, stražlivě k nám doprowaditi raczył, jemuż to našemu Panu Bogu budíš čest a chvala na věky věku. Amen. A jsou tu 4 dědiny potom podpísané Bystřica, Vindřiňa, Karpentna a Nydek. Takže byl to język może právě z tej Citary Sanctorum Canowskiego, kterým ten list tam napisali tomu, že ten Paulini tam po našemu nic neuměl. Teraz měl příšť tu, kaj lidé mluvili tu po našemu a měl jim teraz být za księdza. Takže nie miał to łatwe, a jeszcze poczytam o tym, jaki te początki miał ten pastor. Czyli był w Bystrzycy, służył 23 lat, czyli dość długi czas. Kronika tak opisuje jego przyjazd do Bystrzycy, czyli ksiądz Michajda napisał. Nareszcie wjechano do Bystrzycy. Wiedziono księdza nie dołem koło Głuchowej, ale górem koło katolickiego kościoła, aby mógł obejrzeć plac kościelny i początki domu modlitwy. Lecz smutne przeczucia ogarnęły jego serce, gdy ujrzał próżnię na placu kościelnym, z domu modlitwy nagie wysokie słupy, otwarte boki, a tylko ze strony ołtarza ścianę zbitą z kilku desek. Markotniej mu jeszcze się stało, gdy po przywitaniu na placu kościelnym sprowadzono go na wchojstwie przed domek stojący na boku i wskazano nań słowami: tu, panie tatulku, teraz ich fara. Domek składał się z jednej niewielkiej izby i 2 komórek. Wszakże wzruszające dowody serdecznej miłości, życzliwości, hojności, usłużności i wszelakiej pomocy spędziły z czasem troskę serca, a w końcu i ksiądz, i rodzina jego czuli się tu jak w domu. Także te początki nie były łatwe. Świadczy o tym i może, choć mamy mało już tych dowodów, ale w murze naszego kościoła, jak się wchodzi do zakrystii, tak je murowano płyta grobowa tego pierwszego pastora i jego żony, kaj je napisane jednak tekst biblijny Miłość nigdy nie ustaje z listu do Korintów, a jest tam napisane dnia 19 februara 1805 tu pogrzebiano Andrzej Paulini, pierwszy kaznodzieja zboru ewangelickiego bystrzyckiego. Na ostatek dnia 12 aprila 1807 tu przyłączono Chrystyna rodzona Gotthard, onego małżonka i 12 dziatek matka. Czyli to nie przyjechał inny jak jeden człowiek, ale przyjechała cała rodzina, a ta rodzina może już wtedy nie mieli tych 12 dzieci, ale w każdym wypadku była to liczna rodzina, która dostała jedną izbeczkę, a 2 komórki na początek, ale tym, że musiała to być wielka wiara i takie zaufanie do Panu Bogu, że tu został z tą rodziną pomimo tych wszystkich trudności, które go czekały. Musiał się nauczyć język nasz, aby mógł ludziom zrozumiale mówić, zwiastować Ewangelię. A stało się tak, że on nie tylko wybudował kościół drewniany do modlitwy z początku farę, ale też szkołę. 2 lata po tym, co jak przyszedł, tak już stała szkoła, a zaczęło się nauczanie dzieci, czyli był już pierwszy nauczyciel. Czyli taki wielki przykład może do nas tego poświęcenia i tej poświęcenia tego pierwszego pastora, że się zadecydował pojechać na misję tu do obcego naszego śląskiego kraju, tam z tej Słowacji. A ta rodzina później była bardzo, bardzo aktywna i 2 synowie jego wystudiowali teologię i zostali pastorami, czyli to, że ten
pastor Andrzej Paulini nie tylko, że się musiał opiekować ze zborem, który miał kilka tysięcy członków, ale też budował te pierwsze domy modlitwy, a nie tylko w tej Bystrzycy, ale jak czytamy już potem w kronice, tak, a i ten zbor w Nawsiu założył też ten pierwszy pastor, ten Andrzej Paulini. Najpierw też tam zbudował drewniany dom modlitwy, ale i szkołę, a i murowaną farę, która tam jest do dzisiaj, obok tego nawiejskiego kościoła. A na tej farze pierwszym pastorem został jego syn Józef Paulini, który tam później rozpoczął tę pracę. Ale razem z ojcem chyba budowali tam i tę szkołę, i tę farę, i ten pierwszy kościół. Oprócz tego drugi syn też się nazywał Andrzej Paulini, my mu w Bystrzycy mówimy jako drugi. Tak, ten też został pastorem, a później nawet superintendentem morawsko-śląskim i galicyjskim, czyli miał duży zakres służby, a on właściwie za niego zaczął się budować ten nasz, tam bystrzycki, z Nociego, wielki murowany kościół, co wtedy było największa budowla, bo tam gazdowie mieli drewniane chałupki, a oni budowali wielki murowany kościół, który stoi do dzisiejszego dnia, a możemy do dzisiaj podziwiać, że w tych czasach coś takiego postawili, a u was tu też postawili potem też już też kościół murowany. Czyli może jeszcze tak i wspomnę to, że on napisał i pierwszy podręcznik do nauki religii, ten jego syn, a był długie lata używany w ogóle jako pierwszy podręcznik w polskim języku we szkołach. Jeszcze może z tych początków tej budowy Bystrzyckiego kościoła, jak jest to napisane w kronice. Też to nie było łatwe, coś takiego rozpocząć. Od roku 1808 zaczęto gromadzić różne materiały budowlane. Wszelako, gdy wojna napoleońska więcej się zmagała i do granic śląskich się zbliżała, odzywały się bardzo liczne głosy, aby budowy nie rozpoczynać. Gorliwsi jednak przemogli i tak 6 maja 1811 roku położono kamień węgielny pod nowy kościół. Na położonym kamieniu ukląkł ksiądz Paulini, to już ten syn drugi, wzywając w serdecznej modlitwie pomocy i łaski Bożej. Bóg wysłuchał modlitwy i był pomocą. Dał rok suchy, robota się nie przerywała i tego samego roku wydźwięknięto mury i nakryto dachem późną jesienią, bo w Adwencie. I choć potem ta straszna wojna ku nam się zbliżała, jej ciężary gniotły, nadto zakaźna choroba czerwionką zwana, na którą ludzie strasznie wymierali, a na naszym bystrzyckim cmentarzu codziennie grzebano przynajmniej 2, 3 albo 4 umarłych, ale murarze i inni robotnicy przy kościele byli zdrowi. Przy takich ciężarach nie przestaliśmy budować i dnia 21 września 1817, Dzień Świętego Mateusza, poświęciliśmy Kościół wobec licznie zgromadzonego ludu z śpiewaniem i radością wielką. Czyli tyle kronika, tak abyśmy do tych czasów trochę też weszli. Czyli choć ten patent tolerancyjny tego cesarza Józefa II nie przyniósł jednak jeszcze zupełnej wolności ewangelików, ale tylko tę ograniczoną tolerancję, to jednak tu na Śląsku to wywołało wielkie duchowe przebudzenie, a wielki poświęceni ewangelików, które zaowocowało budowaniem zborów, szkół, kościołów i było rozbudzeniem duchowego życia, które potem już dalsze pokolenia kontynuowały. Czyli od tego czasu się mówi o luterskiej wiarze na Śląsku, że je pewno i niechby
Pan daroval, aby to nebylo historium, aby my się tego nie dowiadywali z kronik a z historii, ale aby to było i naszym takim żywym świadectwem w tym zmaterializowanym świecie, aby my byli też godni nieść te pochodnie Ewangelii i dalej. Dziękuję. Takže dziękujemy. My teraz poprosimy dechówkę, ale niż se nagotuje, kontrolní otázka. Skąd přišel ten pierwszy ligotský pastor? Tam je písané na tym, że z Uher, że přichodili. Slovensko było w Uhrach wtedy, ale náš pierwszy pastor přišel z Valašska, ale byl prakticky z Uher. Jak se tam dostal, to budeme zkoumat. Račiboř to nima tukej při rybníku, ale to je Račiboř na Vsetínsku vedle Hoščálkové. Takže pozýváme do kościoła v Rocibařu. Takže a teraz poprosíme dechovkę, a potem poprosimy naszego pastora. Będziemy mieć też taki toleranční kostel w Komorní Lhotce, scén o wieży, dzwonech a hodinách. Takže po dechovce. Takže moc děkujeme za vystoupení, za tu píseň. My se pomalu blížíme k závěru našeho setkání na tomto místě. Věřím, že potom budeme ještě pokračovat třeba u ohniště nebo na jiných ještě místech nebo cestou zpátky domů můžeme spolu být. A já bych zkusil na závěr splatit ten malý dluh. Já jsem vám slíbil, když jsme měli památku posvěcení, že jsem vám vyprávěl o Jiřím Valachovi, takovém tom našem nositeli tolerance, který to Vídně jel s těmi podpisy a s tou žádostí o kostel, že vám vyprávím o takovém jenom zajímavém projektu, který naši předkové chystali v 90. letech 18. století, a byl to projekt výstavby věže a zvonu na našem modlitebním domě. Byl to velice odvážný projekt, jak jsme už tady slyšeli. Ta tolerance to nebyla úplná svoboda a volnost, ale měla omezení. A to jedno z těch omezení je, které už dneska nevidíme, že ty naše sborové domy, kostely, neměly ty věže a nemohly je mít. Prostě si představte náš kostel bez té věže, takhle vypadal, a také se mu nesmělo říkat kostel. Oficiálně se mu říkalo jen ten bedhouse. To máme na těch dveřích, že, do vstupu. A to znamená modlitebna, dům modlitby. A si představte, že ti naši předkové v roce 1793
napsali takový dopis na úřady, jestli by si tu věž mohli postavit. Jak už tady bratr Adáš zmiňoval, jak našel ten dokument u vás v kostele, že? Tam někde na Pavlači, tam mě se podařilo takový dokument před 2 lety najít v kanceláři v papírech na faře z roku 1793 a je to taková odvážná prosba, aby si naši předkové tady v Komolní Hodce už tehdy tu věž mohli postavit. A možná, že se odvážili psát nebo prosit vrchnost s takovou odvážnou prosbou, protože se dozvěděli, že v Drogomyšlu, to je jeden z těch tolerančních sborů dnes na té polské straně, tam takovou věž postavili. Tam byl takový odvážný baron nebo hrabě Friedrich Kališ, který v roce 1788 tam ze sborovníky stavěl ten kostel a napsal přímo na císařský úřad do Vídně, aby jim povolili postavit tu věž a argumentoval mimo jiné tím, že jsou blízko pruských hranic a že by třeba ta věž mohla sloužit jako pozorovatelná vojenská v případě nějakého konfliktu. A to jeho diplomatické úsilí bylo úspěšné a jako jeden z mála tolerančních kostelů v roce 1792 dostal povolení výstavby věže s omezením, že nesměla být vyšší než 17,5 metru. A já se domnívám, že právě tady se ta informace rozšířila a naši předkové se o tom dozvěděli a tak rok na to, v roce 1793, konkrétně 23. dubna, napsali na úřady takovou podobnou prosbu, jako v tom jazyce, jak jsme slyšeli, to pozvání kněze Paulínyho, tak poslali takovou prosbu na tady naše úřady. Já vám teda přečtu, jak on začíná ten dopis. Z lásky a pomocí Boží v té naší dědině Lihotce jsme takový modlitevní dům, i co více potřebného na naše vlastní útraty vystavili, vybudovali a ani toho nejmenšího dluhu na budování neučinili. Než ovšem všechny budovné materiály i k tomu potřebujících řemeslníků náležitě zaplatili. Takže začínají takovým úvodem slušným a pak se dostávají k meritu věci. Totiž, že farníci, kteří jsou rozprášeni široko daleko po okolních kopcích a údolích, ještě nejsou při zvyčajení, kterým časem do kostela chodíti mají. Poněvadž oni hodin alebo zigarů ve svých domech nemají. A i předtím žádného vlastního modlitevního domu, tím méně katolického kostela, v té naší dědině nebylo. Kterýž by zvony pro znak k modlení anebo do kostela jíti vybudované byly. No a protože nevědí, kdy čas do kostela jíti jest, na mnohokrát náboženství zameškají. Podobně tež i dítky vyučování katechismusa a víře také mnohokrát rází své cvičení a nauku zameškatí musejí. A tak ten nedostatek těch zvonů se ta boská služba, jak od starých, tak tež i mladých lidí Pánu Bohu ujímá a zaneprazňuje. A tak se dostávají konečně k té žádosti a je tam napsáno. Z této příčiny tuto slavného císařského a královského krajského úřadu v poníženosti prosíme nám tuto vysokou milost prokázati, nám při naším modlitevním domu v Lihotce vežu vybudovati a zvony sfundovati pozvoliti. A neb nám tu vysokou milost při vysokém slavném císařském a královském guberniu v Brně, že bychom takovou vežu a zvony sobě způsobiti mohli. V tom archivu se zachovala i odpověď tady z Těšína, z Těšínského úřadu. A to je zajímavé, že ta odpověď je psána v takové docela už obstojné polštině. Ta prosba je takové spíš češtině a ta odpověď je v polštině a obsahuje 4 dotazy, 4 vysvětlující dotazy. Za A. Věla tamto ta fundírovaná věža se zvonami koštovat będzie. Za B. Jak věla k tomu z podpísaných obcí
tak na pieniądzach, materii, jak robotě pomoci bendům. A za C, jeżeli to fundování těch zvonů a věže wcale potřebno jest. A za D, jeżeli ta pomoc tym, že obcom nie přetěžká będzie albo nie słabnie. A odpověď končí předvoláním, že totiž má vojevoda spolu s 3 deputovanými z těch dotyčných obcí na tutejší knížecí kancelář se postavit a i te náklady věže a zvonów cokolwiek będzie ze sobą přiněšť. Takže ty argumenty té těšínských úřadů se neodvolávají na toleranční patent. Zřejmě souvisí právě s tím precedensem té povolání výstavby v Drogomyšlu, ale tady hrajou spíš na takovou vyhýbavou notu, zpochybňují, jestli bude ta síla to postavit, jestli ty okolní obce jako to budou fakt jako podporovat a tak dále. A jak ta kauza té žádosti o výstavbu věže v roce 1793 dopadla, jsem nedohledal v tom archivu, tam ty podklady nejsou, ale to, co všichni víme, je, že se ten projekt neuskutečnil, že? Že ty naše zvony byly věž byla, stejně jako v Bystřici a jiných tolerančních kostelech, byla postavena až o 60 let později, v roce 1850-51. A možná, že jsme neměli takového barona Kališe, který by tady za nás na těch vyšších místech v té diplomacii orodoval. Nicméně, myslím si, že ten příběh toho nevydařeného projektu našich předků zůstává pro nás takovým aktuálním povzbuzením. A totiž, že stojí za to projektovat a plánovat jakékoliv dobré dílo, i když podmínky pro jeho realizaci nebudou příznivé třeba letos nebo příští rok a třeba až za několik let nebo desetiletí. Má to cenu začínat, možná třeba až naše děti něco také dokončí po nás, jako to bylo s tou naší věží a zvonama. Tolik možná slov závěrem a přišel čas, abychom poděkovali. Modlili se a děkovali za ty naše předky, za to, co nám dali, ale modlili se taky o ty naše děti a o tu naši budoucnost, abychom ji vložili do božích rukou. Tak můžeme se postavit a prosím opět o několik takových hlasitých modlitev. Pane Ježíši Kriste, já ti děkuji za vzácné dědictví víry. Děkujeme ti za to, že jsi ty prolil za každého z nás svoji krev. A tím si zpřístupnil to vzácné obdarování od Boha každému, kdo v tebe věří. Protože ty jsi jako ten, který odkazuje dědictví, za ně položil svůj život. A tě prosím, aby tady každý z nás měl ve svém životě na prvém místě tebe. Dej, Pane Bože, abych i já ti zůstal věrný do posledního dechu, a tak, abychom všichni, jak jsme tady, zachovali toto dědictví a zvali k tobě ty, kteří žijí bez naděje, bez života věčného. Prosíme tě, buď oslaven v tomto sboru a dej, aby i další generace šířili tvé evangelium. Amen. Amen. Panie Jezu, tak Ci dziękujemy za naszych przodków, za ich wiarę, za to, że w tych ciężkich czasach Ci zostali wierni i zgromadzali się w Twoim imieniu i tu na tym miejscu, i na innych miejscach, i za te kościoły, które były zbudowane, a tak Cię proszę, abyś upewnił naszą wiarę, aby byli przykładem i do młodej generacji, aby mogli przedawać to, co Ty nam położył na sercu, aby ta wiara nasza była przykładem dla młodej generacji. Błogosław i prowadź nas wszystkich, młodych, starszych i najstarszych, a Tobie niech będzie cześć i chwała za wszystko. Amen. Amen. A tak s takovou vděčností, Hospodine, jsme přišli na toto místo a s takovou vděčností tady pobýváme
a s takovou důvěrou chceme hledět i do budoucnosti, do těch dalších let, určitě nelehkých, a chceme ti pověřovat i tu nastupující generaci. Děkujeme ti, že tady jsou mezi námi mladí lidé, děti, a my ti děkujeme, že se nemusíme o ně bát, že jsou i ve tvých rukou, ve tvé péči. A my ti děkujeme, že ten dar víry je takový oslovující a že i je začínáš oslovovat, oslovuješ a že vstupuješ do jejich srdcí. A tak chceme možná jako tvé děti s touto důvěrou i k tobě společně zavolat. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuved nás v pokušení, ale nás zbav ode zlého, neboť tvé je království, moc i sláva na věky. Amen. A než si ještě půjdeme zahrát k ohni, kde si můžeme upéct párky, tak můžeme zakončit tou naší písní, kterou dobře známe. Možná, že ji už zpívali tady. Pobogosław Panie.